Všem přeji krásný den a vítám vás na dnešní lekci, která se bude věnovat místně zakotvenému učení a questingu jako jednou z jeho forem. Místně zakotvené učení vychází z principů výuky a vzdělávání Jana Amose Komenského, protože místně zakotvené učení je názorné, navazuje na přímou zkušenost a zároveň je aktivní, to znamená, že žák to, co se dozví, může následně využít v praxi. Takže vlastně navazujeme na nestora správné výchovy a vzdělávání na Jana Amose Komenského. Čemu se věnuje místně zakotvené učení a co vlastně obsahuje? A proč je v současné době takový jeho rozvoj? Jedná se vlastně o to, že současné trendy vzdělávání jsou tak trošku náročné pro žáky i pedagogy. Mají obrovský objem výuky a velmi často ten objem jde na úkor kvality. Dalším takovým soudobým problémem je to, že ta výuka je velmi, velmi unifikovaná. To znamená, že se učí téměř totožné věci ve škole v Aši, jako v Brně nebo v Ostravě. Takže ta výuka vlastně vůbec nevychází z místních reálí. Neakcentuje to místo, kde žijeme. A to sebou samozřejmě přináší nějaká pozitiva, rozhodně, protože se dají ty vědomosti žáků porovnávat následně, ale samozřejmě to přináší i celou řadu negativ. Velký význam pro současné vzdělávání a pro současnou výuku má i vlastně celospolečenský vývoj, to znamená globalizace světová a určité vykořenění lidí z toho místa, kde žili nebo kde žijí. Takže o co jde v místně zakotveném učení? Místně zakotvené učení využívá vztah k místu a zároveň ho buduje. Je to to místo, kde lidé žijí a jeho cílem je posílit a posunout jejich ekologickou a kulturní gramotnost. Jde o učení vázané na místo, se zdůrazněním vazby na ekologická, sociální i ekonomická témata. Centrum výuky jsou vlastně aktuální místa a místní témata a vzájemné souvislosti. Co je důležité si říct, je, že místně zakotvené učení se pohybuje na pomezí environmentální výchovy, ochrany životního prostředí a komunitního rozvoje. Využívá všechny aspekty místního prostředí, takže využívá přírodu, využívá kulturní, historické, ale i sociopolitické souvislosti. A tohle využívá jako jednotící prvek pro výuku. Jde rozhodně o vzdělávání pro udržitelný rozvoj, protože je propojením regionální, terénní i projektové výuky. A co je důležité, to vzdělání, místně zakotvené učení, propojuje člověka s děním ve vlastní obci. Jaké jsou hlavní předpoklady místně zakotveného učení? Hlavním předpokladem je to, že vlastně lidé, kteří žijí na určitém místě, to místo je jejich domovem, tak mají rozhodně větší motivaci k péči o přírodu, o krajinu nebo o obec, protože mají k tomu místu silný vztah. Druhým takovým hlavním předpokladem je, že se každý z nás nejraději zapojuje do toho, co si sami vymyslíme, nebo do toho, na čem se můžeme podílet, k čemu máme dostatek informací a týká se to přímo našeho života. Budeme rozhodně raději řešit to, že máme
autobusovou zastávku v obci, ze které každý den odjíždíme, kde nám prší na hlavu, než to, že ve vedlejším obci, ve vedlejším městě prší lidem na autobusové zastávce na hlavu, protože mají poškozenou střechu. Je to jasný princip. Říká se bližší košile než kabát a tady v tomhle to platí úplně stejně. Co je fajn si uvědomit, je to, že místně zakotvené učení je možné velmi dobře propojovat s Tildenovými principy pro interpretaci přírodního a kulturního dědictví. Takže ti z vás, kteří jsou nějakým způsobem zapojeni do interpretace přírodního a kulturního dědictví, tak se v místně zakotveném učení rozhodně najdete. A ti, kteří zatím nemáte tu zkušenost, tak doporučuji nastudovat nebo podívat se i na interpretaci přírodního a kulturního dědictví, protože některé principy jsou podobné nebo stejné a dají se tyto dvě věci báječně propojit. Když se bavíme o místně zakotveném učení, musíme si i říct, jaké jsou cíle a jaké jsou přínosy místně zakotveného učení. Co se týká cílů, tak o tom už jsme mluvili. Hlavním tím cílem je posilovat vztah lidí k místu, kde žijí. Ale nejedná se nám jenom o ten vztah, protože my musíme žáky, ale můžeme i studenty nebo dospělou veřejnost, musíme je vybavit takovými znalostmi, zkušenostmi, ale i dovednostmi, které vedou k aktivnímu občanství. Místně zakotvené učení totiž pomáhá lidem naučit se pečovat o svět na základě poznání místa, kde sami žijí. A svou vlastní aktivitou ve svých obcích se dále zapojují, vzdělávají, rozvíjejí a tak, jak se říká, mysli globálně, jednej lokálně, tak tady v tomto to platí samozřejmě také, protože lidé nejprve začnou u sebe, u toho místa, u té svojí ulice, u té svojí obce a potom se mohou začít zamýšlet nad širšími souvislostmi. K hlavním přínosům místně zakotveného učení je posílení vazby lidí na určitá místa. Dalším přínosem je vytváření partnerství, ale ne takových těch napsaných na papíře, ale opravdu těch živých, žitých, těch činorodých partnerství mezi jednotlivými stakeholdery. Místně zakotvené učení zlepšuje studijní výsledky žáků a studentů a to je vědecky prokázáno. A zároveň místně zakotvené učení posiluje environmentální, sociální i ekonomickou vitalitu. Místně zakotvené učení rozvíjí. Určitě se jedná o kompetence k řešení problémů, protože děti nebo žáci se nezamýšlejí pouze nad tím, co se jim líbí nebo nelíbí v jejich městě. Ano, to je začátek. Tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. Ale hned na to navazuje další krok, to znamená, navrhují reálná řešení. A tady to je naprosto nejvýznamnější dopad místně zakotveného učení a ta nejvýznamnější kompetence, to znamená jednat ve prospěch přírody, jednat ve prospěch komunity, jednat ve prospěch třeba i nějakého kulturního dědictví. Určitě se velmi rozvíjejí kompetence komunikativní, protože při správně vedeném místně zakotveném učení mezi sebou žáci musí velmi čile diskutovat, aby vlastně došli k nějakému řešení, aby to řešení společné našli. Zlepšují se kompetence k učení, protože děti si musí vyhledávat materiály, hledají zdroje dat a ty poznatky následně vlastně přinášejí do praxe. Za mě je velmi důležité rozvíjení kompetence občanských,
protože to celé místně zakotvené učení je postaveno na vazbách k místu. A zlepšují se i kompetence pracovní, sociální a interpersonální. Důležitá kompetence, kterou děti získávají, je schopnost jednat s dalšími stakeholdery, s dalšími osobami nebo osobnostmi v dané lokalitě, protože to není úplně běžné, ale místně zakotvené učení je částečně postavené i na této dovednosti, protože děti musí například jednat s kronikářem a to už je samo o sobě významný posun v dovednostech. Dnes se budeme věnovat zejména questingu, což je jeden z nástrojů místně zakotveného učení. A proč zrovna questingu? No, protože je to skvělá věc, kterou se nemusí věnovat pouze děti ve školách, ale je tam i široký přesah do volnočasových aktivit a vzdělávání, případně pro dospělé účastníky a dospělé tvůrce questů má celou řadu dalších podnětů a propojuje významně dění v obci. Takže dnes questing. Co je to vlastně questing? Questing je stará hra, která je původně z oblasti Dartmoor v Anglii, kde se tedy to nazývalo letterboxing a je to někdy před 150 lety ten původ. Naše obdoba jsou cesty za pokladem, které jsme hráli jako děti. Šipkovaná, kdy jsme si na cesty kreslili šipky, dávali jsme tam jednotlivé úkoly a cílem bylo dojít k nějakému pokladu. Takže něco obdobného jsou questy. Questy procházejí pozvolným vývojem a postupně se dostávají do celého světa. Je to právě proto jejich široké působení, pro ty široké možnosti, kde vlastně můžete quest udělat. Quest můžete udělat ve městě, můžete ho udělat ve volné přírodě, quest můžete s jistými drobnými obměnami udělat i třeba v místnosti. Takže questing je opravdu báječnou aktivitou místně zakotveného učení. Když bych měla shrnout, co je to questing. Questing je vlastně cesta za pokladem. Cílem cesty není ten konec, ten poklad, ale ta vlastní cesta. Využívá poetické nápovědy, využívá ručně kreslené mapy nebo obrázky a ty potom vedou účastníky toho questu celou trasou. Vypráví příběh. Příběh místa, příběh osoby nebo určitého jevu, který se v daném místě vyskytuje. No a na konci questu, hledačky, je poklad. Poklad ne takový, aby si ho lidé sebou odnášeli, i když i nějaká drobnost může v tomhle pokladu být, ale většinou se jedná o nějaký box, krabici s potřebami na kreslení, může tam být deník, může tam být třeba i vybavení pro určité přírodovědné nebo historické zkoumání. Často tam najdete tištěné materiály, fotografie, které hledačům ještě víc přiblíží místo, kterým šli. Co je důležité si říct? Hledačky jsou tvořeny místními lidmi nebo organizacemi pro radost a pro zábavu, pro potěšení jich samotných i návštěvníků místa, ale také pro vzdělávání, pro osvětu. Důležité je, že hledačky jsou nekomerční, neplatí se za ně žádné vstupné a nejsou tvořeny za účelem zisku. To si myslím, že je potřeba tady zdůraznit. Proč mě hledačky baví? Protože mi opravdu přijdou skvělým nástrojem.
A pojďme se podívat, jak vlastně takováhle hledačka začíná. Důležité je, že si najdete místo, které znáte, kde žijete, kde působíte. Znáte jeho zajímavosti, znáte třeba nějaká krásná místa. Můžete využít map, kronik, místních znalců, ale i další zdroje. A důležité je, že do tvorby questu můžete zapojit i další osoby z lokality. Vytvoříte nějaký tým. Dobrá hledačka vždycky vzniká v týmu. To je důležité si říct, takže vlastně i ve škole je skvělé, když žáci dostanou za úkol vytvořit nějaký quest, že vlastně už od začátku pracují v týmu. Myslím si, že jedna třída je moc. Týmy jsou fajn někde v rozsahu 5 až 8 osob. To je dostatečné, protože ve větším počtu osob, které quest tvoří, vznikají kontroverze a hůř se to organizuje. Takže 6 až 8 osob je za mě ideální počet lidí, které se na jednom questu podílejí. Tenhle tým si společně určí téma hledačky. A to téma je vlastně ústředním motivem. Tady už přesně nacházíte nějaké to propojení s interpretací přírodního a kulturního dědictví, protože tak jako vy si u interpretačních plánů vytváříte takzvané klíčové sdělení, tak tady máte to klíčové téma. A opravdu může být různé podle toho, kde se nacházíte. Takže my jsme třeba dělali hledačku, která se týkala meandru Botiče, protože je to přírodní krásné místo s ochranou. A také jsme ale dělali historickou hledačku, která se týkala a věnovala se osobě pana Tolce, protože jsme z Tolcova dvora, ale můžete si vybrat i jakékoliv jiné téma. Umím si představit třeba hledačku na téma tetřevů, umím si představit další témata. Když máte téma hledačky, tak potom je potřeba si najít vhodnou trasu. Ta trasa by měla být krásná anebo zajímavá. Tu trasu si projdete. Doporučuji si průběžně fotit a zapisovat si zajímavosti z té trasy, protože každý den chodíme nějakým určitým místem, ale často běžíme. Nedíváme se kolem sebe a teprve, když si v klidu trasu procházíme, dokážeme najít zajímavosti, které nám i nám samotným, přestože jsme, řekněme, místní znalci, tak i nám samotným tyhle zajímavosti utíkají, unikají. Takže určitě běžte pomalu, běžte celý tým, foťte, zapisujte si, co zajímavého jste potkali a rovnou hledejte nějaká místa, buď tedy ta místa hezká, a nebo místa nějakým způsobem zajímavá. Určete si jednotlivá zastavení na cestě, protože ta cesta je po jednotlivých zastaveních, takže vy si musíte dopředu vytipovat, kde ta zastavení budou. A pokud budete mít tajenku, domluvte se, co to bude. I to, jakým způsobem se k ní hledači budou dostávat. To je důležité si říct, protože můžou být questy, které mají tajenku, ale jsou také questy, které tajenku nemají. A opravdu jenom vedou účastníky nějakým určitým místem, vedou je po zastaveních, ukazují jim ta jednotlivá místa a končí tím pokladem. Ale pokud jsou také hledačky, které mají tajenku, touhle tajenkou může být třeba nějaké slovo a důležité je
říci, jakým způsobem se k té tajence lidé budou dostávat. Může to být například tím, že musí vyluštit něco z naučné tabule, kterou zrovna vyberete jako to zastavení, ale těch možností je prostě celá řada. Jde jenom o to je dobře vymyslet. No a když už víte vlastně to téma hledačky, když už víte cestu a znáte jednotlivá zastavení a máte je vytipovaná, musíte vymyslet hezký název hledačky, hezký název toho questu, protože je to jako se vším. Nechci říct, že název prodává, ale musíte zaujmout toho člověka, který by na tu hledačku měl jít, tak vymýšlejte hezký název hledačky. No a potom už následuje velmi intenzivní práce v týmu. Důležité je, aby ten tým, který quest připravuje, měl nějakého koordinátora. Někdy u dětských skupin je to trochu složitější toho koordinátora najít, ale lze. A koordinátor musí zadávat v týmu úkoly. On by měl znát ten svůj tým, takže ví, kdo je dobrý na třeba kreslení, ví, kdo je dobrý na to zajít například za kronikářkou nebo do knihovny, ví, kdo by byl výborný na to vymyslet nějaké krásné texty k jednotlivým zastavením. Co pak dál? Společně si sedněte znovu nad mapu. Pročtěte si všechny básničky, nápovědy a vyluštěte si tajenku. Zase koordinátor svolá několik schůzek, potom je důležité si znovu vzít mapu, znovu vzít obrázky té cesty, pročíst si všechny ty nápovědy, ať už je to ve formě básniček nebo nějakých jiných pěkných textů, a vyluštit si tajenku. Ono to vypadá velmi snadné, ale není to tak. Potom vždycky dojde k nějakému zádrhelu. Takže moje doporučení je, vezměte si ještě jednou texty k ruce a projděte si celou trasu. Berte to tak, že to místo neznáte, že tam jdete poprvé a vaším jediným vodítkem je text v ruce a mapa, kterou k tomu máte k dispozici. Takže ještě jednou si to projděte celý tým, opravujte text tak, aby byl jasný, dokreslujte mapu, doplňujte obrázky tam, kde je potřeba. Může se vám stát, že teprve při téhle druhé, třetí cestě zjistíte, že některá vaše zastavení nebyla vybrána vhodně, nejsou pro běžnou populaci zajímavá, nebo se také může stát, že máte třeba 4 zastavení v těsné blízkosti a potom 2 kilometry nic, ani to není vhodné. Berte to tak, že všichni jsme lidi a pokud chceme jít na quest, musíme mít pořád nachystané před sebou něco zajímavého a v okamžiku, kdy to trvá moc dlouho, tak se začínáme trochu nudit. Důležité je najít vhodné místo pro poklad. To je někdy docela složité, zejména ve větších městech je dost nereálné, že byste nechali poklad na volně přístupném místě. Nebo alespoň já s tím mám špatnou zkušenost, protože velmi často poklad nedožije ani týdne. Takže vybrat vhodné místo na poklad, to znamená to místo, kde vlastně celý quest a celá hledačka končí, je takové klíčové. Tady je vlastně moc fajn se propojit s dalšími institucemi třeba i a to místo hledat u nich, to místo pro ten poklad. Může to být třeba místní infocentrum, může to taky ale být obchod, může to být třeba knihovna. Je potřeba tam zajít, je potřeba se s nimi domluvit, co vlastně od nich očekáváme, jestli je to vůbec vlastně možné, jestli je to v jejich silách.
A důležité je, pokud máte poklad umístěný někde v takovémhle zařízení, zjistit si otevírací dobu, protože není větší zklamání pro hledače pokladů, pro účastníky questu, než to, když dojdou na místo samé, nakonec, kde by měl být umístěn poklad a tam najdou ceduly zavřeno, otevřeno pouze do 15 hodin například. Takže ano, i s tímhle lze pracovat potom, ale je potřeba to vědět a je potřeba si to domlouvat dopředu. Do toho pokladu, už jsem to říkala, většinou se tam dává nějaké potřeby nakreslení, tištěné materiály. Můžete do krabice s pokladem dát i něco malého, co si mohou hledači odnést, ale nebývá to úplně zvykem, pokud tak jsou to většinou jenom nějaké tištěné materiály, protože tak jako jsou hledačky nekomerční, tak by zároveň neměly vést lidi k tomu, že, nebo i děti k tomu, že na konci rozhodně musí být bonbon, lízátko nebo nějaký opravdový poklad, třeba mince. Jasně, možné to je, ale opravdu tohle je potřeba dobře zvážit. Potom nás čeká dokončení hledačky. Ono to nevypadá, ale dokončování hledačky je skutečně to nejnáročnější, protože vy musíte dát celý ten materiál dohromady i graficky, i vlastně do jednoho textu musíte dát název, musíte vlastně k tomu dát ty texty, musíte dát obrázky, mapy překreslené. A tehdy, když si myslíte, že máte hledačku takzvaně pokupě, tak je zásadní ji odpilotovat. Domluvte se s někým, kdo s vámi hledačku nedělal. Domluvte se s tím, s dalším dětským týmem, tohle je na tom báječné, že vlastně vy potřebujete mít toho testra. Dáte mu všechny materiály, všechny podklady a poprosíte ho, aby si hledačku prošel, ale opravdu prošel pozorně, aby si všechno přečetl a věci, které mu nejsou jasné nebo které mu připadají divné, aby poznamenával někam na papír. Velmi snadno se může stát, a přiznejme si, že se to často stane, že se tester ztratí, protože nepochopil naše zadání, nepochopil naši poetickou báseň, která ho měla navést k dalšímu zastavení, anebo ho měla navést k tomu, aby získal nějaký zase bod do tajenky. Takže tohle je zásadní, abyste měli opravdu toho testovacího člověka nebo ideálně víc testovacích lidí, aby vám quest prošli a dali vám k němu opravdu dobrou zpětnou vazbu. Teprve potom dělejte takovéto dolaďování, protože opravdu každý z nás, kdo nějaké hledačky dělal, si něčeho nevšiml, něco mu nedošlo a našel nám to až tady ten tester. Takže pak teprve se dolaďují drobnosti, potom teprve se dělá finální grafika a potom teprve můžeme slavit, že máme hledačku hotovou, můžeme ji publikovat, můžeme ji propagovat. Takže to je takový obecný postup. A teď se pojďme ještě podívat na už opravdu praktické a konkrétní věci k hledačkám. Pokud dostanete nějaký návod na hledačku nebo dostanete do ruky text k hledačce a chtěli byste na ní vyrazit, tak zamyslete se nad tím, co vy sami byste potřebovali, aby tam bylo uvedeno. Určitě tam budete chtít
ten název mít, protože podle něj si i ten quest budete vybírat, takže určitě název. Ten by vás měl totiž i nalákat. Musí tam být obtížnost. Obtížnost hledačky můžete tam napsat, že zvládnou pouze dospělí, že zvládnou děti. Tohle je dobré si i uvědomit, když tu hledačku děláte, když ten quest připravujete, pro koho ho vlastně děláte. To znamená, vy jako tvůrci si musíte stanovit nejenom cíl, ale měli byste si i říct, že se jedná o cílovou skupinu, například rodiny s dětmi. A pak je jasné, pro koho je to určené, takže téma a cílová skupina. Důležitá je délka hledačky. Můžou být hledačky a questy, které mají 10 kilometrů, ale také třeba jenom 2-kilometrové. Nezapomínejte, že i délka může být pro některé lidi limitující. Pozor u seniorů, pokud budete připravovat hledačky a questy pro seniory, nebo ale pozor, i pro rodiny s dětmi, s kočárkem, musíte tomu přizpůsobit buď trasu, anebo tedy dopředu upozornit, že na cestě jsou třeba dlouhé schody, které nemůžou sjet s kočárkem, nebo které těžko bude zdolávat člověk o 2 francouzských berlích. Takže i na tohle je potřeba myslet. Vhodné roční období pro projití trasy. Ono to tak nevypadá, ale každá ta trasa, každý ten quest má za každého ročního období úplně jiné parametry, jiné podmínky. Takže pokud například je vaším cílem a vaším tématem nějaké botanické téma, tak tady upozorňuji, že není vhodná doba úplně třeba v zimním období, ale naopak třeba optimální dobou může být duben až červen, když všechno kvete. Takže i na tohle je potřeba myslet, když vytváříte quest. Určitě dávejte doporučené vybavení na cestu, protože vy třeba víte, co se tam děje po té cestě. Vy víte, jaký třeba materiál nebo jaké potřeby by účastníci mohli mít. Nezapomeňte to tam, prosím, napsat. Případně víte, že vedete trasu 7 kilometrů a že na této trase není možnost žádného občerstvení po cestě. Takže doporučit sebou svačinu a láhev s vodou je určitě vhodné. Zásadní je začátek hledačky. To znamená, ten by neměl být příliš skrytý v nápovědách. Začátek je vždycky fajn, když je zřejmý. A přesně jako s pokladem, to znamená s koncem hledačky, tak otevírací dobu, protože nemůžete začínat hledačku někde, kde je otevírací doba od 10, nebo můžete, ale musíte to tam napsat. Upozornění pro hledače tam, kde vnímáte, že může po cestě nastat nějaký zádrhel, něco, tak upozorněte na to ty účastníky. Zásadní je také upozornit, kdo tu trasu dával dohromady a kdo se o quest stará. To znamená, kde lze případně nahlásit problém. Ono to tak nevypadá, proč bychom to tam měli dávat, že jo? Řekne si mnohý z nás, ale prosím, upozorňuju, že je to fakt zásadní, může se stát, a vy to ani nemusíte zjistit, že například spadl nějaký strom, na kterém byla značka, nebo strom, u kterého bylo zastavení a najednou to zastavení nedává smysl. Z našeho osobního života a z našich osobních hledaček vím, že byl problém, když třeba spadla budka pro netopíry. Zase odkazovalo na to jedno zastavení a najednou hledači byli ztraceni.
Takže někdy volíme i tu strategii podobnou jako například u únikových her a je tam kontakt na někoho. Pokud by se nám účastníci questu ztratili, tak aby mohli zavolat, aby se mohli takzvaně doptat na cestu. Nevyužívají to moc často, nemusíte se bát, ale někdy je to taky fajn. Takže co dál vy k tvorbě hledačky potřebujete? Určitě potřebujete mít tu dobrou znalost místa. Určitě potřebujete čas pro společnou práci. Myslím si, že představa toho, že hledačka se dá zvládnout za jedno odpoledne, je lichá. Náš první quest jsme připravovali, myslím si, 14 dní. Ne samozřejmě 14 dní, 8 hodin denně, ale připravovali jsme to opravdu dlouho, protože jsme se tím potřebovali na začátku prokousat, potřebovali jsme se nějakým způsobem i sjednotit a sehrát se a trošinku taky nadýchnout místně zakotvené učení jako takové. Potom potřebujete to téma, tu hlavní myšlenku hledačky. Tady je potom fajn si říct i pro koho ta hledačka bude. To znamená tu cílovou skupinu. Někdy se do hledaček dává průvodce. Není to podmínkou, ale někdy vás vlastně celou tou hledačkou provází nějaký průvodce. U nás to je například jednou pan František Toulec, ale může to být i třeba nějaké zvíře, může to být květina, a nebo také opravdu může být quest i bez průvodce. Můžete mít, ale nemusíte mít tu tajenku. Potřebujete, ale opravdu nutně potřebujete smysl pro detail. Tady zase upozorňuji na to, proč je právě dobrý ten tým. Protože je tam spoustu lidí, kteří budou mít báječné nápady, budou sršet různými zastaveními, různými teoriemi, ale i praxemi. Ale musíte mít v týmu alespoň jednoho člověka, který se na to dokáže podívat z té druhé strany, to znamená ze strany toho účastníka, a musí říkat, hele, ale tadyhle vám to nesedí, vy tady píšete 500 kroků, ale já jsem ušla sotva 300. Takhle by se nám ti lidé ztratili. Nebo tady se odkazujete na nějakou ceduli, ale tady na tom místě jsou 3 cedule. Vy musíte tu ceduli specifikovat. Takže tady potřebujete opravdu toho dotahovače, toho detailistu. Musíte mít trpělivost. Protože tvorba questu je nejenom o inspiraci, tu potřebujete také, ale z velké míry i o trpělivosti. Bez trpělivosti dobrý quest neuděláte. No a pak samozřejmě potřebujete testovače hledačky. To jsou ti lidé, kteří vám hledačku projdou a udělají vám k ní tu podrobnou zpětnou vazbu. Pokud to chcete zkusit, určitě se do toho pusťte. Takže ještě dál. Ráda bych s vámi nazdílela i zkušenosti s tvorbou naší hledačky, kterou najdete na webu, kam vás potom odkážu. Tuhle hledačku jsme dělali s velkým týmem lidí. Bylo nás na to opravdu 8 a chtěli jsme představit naše meandry Botiče, co by přírodní památku, a chtěli jsme zároveň s tím ukázat, jak zajímavým místem je Hostivař, kterou vlastně Botič, meandrující Botič protéká. Co jsme vlastně proto dělali? Kromě toho týmu jsme se spojili s místní
kronikářkou, která nám poskytla celou řadu dalších informací, zejména o důležitých osobnostech a i o stavbě hostivařské přehrady, která vlastně na Botiči vznikla. A naším cílem bylo propojit nějakým způsobem informace o důležitých osobách s Botičem a s místy, kterými protéká. Takže začátek naší hledačky je překvapivě na hřbitově. Vím, že to vypadá tak jako nezvykle, ale na našem hřbitově jsou krásné sochy od Františka Bílka. Na hostivařském hřbitově leží pochovaný pan František Švehla, což je významný hostivařský patriot, ale především významná osoba první republiky. Kromě toho hostivařský hřbitov je opravdu krásným místem s řadou soch, například od Františka Bílka, a určitě stojí za to ho navštívit. Takže celá naše hledačka začíná na hřbitově, potom pokračuje na hostivařskou přehradu, kde řešíme vlastně to přehrazení Botiče jako takového a vytvoření vodní plochy, která je možná zvláštní i tím, že byla vlastně vytvářena v 50. letech pro rekreační účely, což není úplně běžné, ale byly to ryze rekreační účely. Potom jdeme celými meandry Botiče a vracíme se zase do starého hostivaře přes jednotlivé nebo kolem jednotlivých statků, zase významných lidí hostivařských. Jdeme kolem kostela Stětí svatého Jana Křtitele s velmi starou zvonicí a celá hledačka, celý quest končí na Toucově dvoře v infocentru. Cestou máme 10 zastavení a vlastně naším tím hlavním tématem je samozřejmě Botič, jak už jsem říkala, ale tou hledačkou nebo tou tajenkou, která tam je, je vlastně slovo botění, což je ten prapůvod názvu Botič, a hledají vlastně přímo to samotné slovo, to botění, proč vlastně teda se Botič jmenuje Botič, takže tajenkou je botění. A v infocentru se vlastně dostanou i k tomu, co znamená botění jako takové, dostanou také ty návštěvníci deník, kam mohou namalovat svoje zážitky z té cesty a tedy dostanou tam i nějaký tištěný materiál vlastně o hostivaři jako takové. Takže to je ta hlavní téma a ta cesta. Cílovou skupinou tady téhle hledačky jsou rodiny s dětmi, takže i to je tam uvedené. Je tam zásadní to, že vlastně nikde cesta nevede po schodech, takže všude se dostanou z kočárky. Je tam daná trasa, je přibližně 4,5 kilometru. Tady prosím, u toho je potřeba počítat s tím, že to, že něco je 4,5 kilometru, tak to není cesta na hodinu, protože účastníci hledají jednotlivá zastavení, často se vrací, dívají se do mapy, hledají a luští tajenku. Takže 4,5 kilometru je reálně, řekněme, 2 hodiny času, kterým to zabere, tady tahle aktivita. A další důležitá věc tady u této hledačky, u tohoto questu, my nemáme průvodce. Průvodcem je tam vlastně jenom ten Botič, takže to je taky si důležité si říct. A to, na co upozorňuji, to znamená ta slabá místa. Důležité je totiž kontrolovat stav
questové trasy. Nám se stalo v loňském roce, že se vlastně opravovala hostivařská hráz a trasa nebyla prostupná, to je jedna věc. A druhá věc, že se nám změnily podmínky, odstranily se nějaké cedule, které byly na té hrázi přímo, změnily se počty světel, změnily se tam ty náležitosti a najednou jsme zjistili, že nám ta questová trasa nefunguje, že nám nesedí. Takže museli jsme ji na nějakou dobu stopnout a o letošních prázdninách budeme tu questovou trasu měnit. Takže je potřeba počítat i s tím, že tyhle věci se stávají. Takže je vhodné, pokud máte questovou trasu a máte za ní nějakou, nechci říct odpovědnost, ale chcete, aby fungovala, tak je vhodné si ji alespoň jednou za 2 měsíce projít a zkontrolovat si, že jsou všechna zastavení v původním stavu a všechny nápovědy, že vlastně opravdu fungují. Jo, už jsem říkala, spadla nám budka pro netopíry. Zase je to něco, co vám vlastně celý quest rozhodí. Takže to je ještě důležité pravidelně a průběžně ten quest procházet. A fajn je, když vám k němu dají ještě zase lidé zpětnou vazbu, protože to, co vám může přijít dobré a zajímavé, tak nemusí to tak být. A časem se ty hledačky mnohdy můžou stát už vlastně nezajímavé, už nejsou, už jsou překonané, už vlastně je to něco, co je takzvaně po sezóně. Takže je dobré si i tohle z toho uvědomit a třeba ty questové trasy stopnout. Jsou dokonce questy, které se dělají jenom k jednomu účelu. Takže ať už je to třeba dárek k narozeninám, nebo třeba svatební oslava, tak i pro svatební oslavu můžete udělat quest. Je to rozhodně pro svatebčany příjemným zpestřením. Tady bych jenom doporučovala nejít do délky přes hodinu, protože to by mohlo značně svatbu narušit, ale dělají se opravdu i questové trasy takovéhle jednorázové. Takže to je ještě další věc, na kterou je potřeba myslet. Co se týká dětí, tak tam bych rozhodně doporučovala, aby questovou trasu dělali spíše děti starší, to znamená druhý stupeň. Prvostupňové to zvládnou, ale určitě od 4. třídy výš, a nebo s významnou pomocí pedagoga. Zaujaly vás questy? Chcete to zkusit? No, puste se do toho. Protože vy vlastně dokážete propojit místně zakotvené učení s projektovým učením. Moje zkušenost je, že vás to bude bavit a hodně se toho o daném místě naučíte. Naučíte se hodně, ať už z přírody, a nebo z environmentalistiky, nebo ale i třeba z kultury, nebo z historie místa. A naučíte se vlastně úplně nejvíc, když ten quest připravujete. Když ho procházíte, když jste těmi hledači, tak určitě se taky toho hodně naučíte, ale úplně nejvíce toho naučíte, dozvíte a odnesete si z toho vlastního přípravného procesu. Výhodou questu je, že můžete navázat užší spolupráci s dalšími subjekty. Ono to tak možná na první pohled nevypadá, ale školy nebo oddíly dětské, třeba skautské, vlastně úplně nejsou propojeny s místní komunitou. Nebo jsou propojeny třeba jenom v rámci rodičů nebo úřadem. Ale vy vlastně při tvorbě questu máte možnost se
propojit s dalšími stakeholdery. Je to takový ten první krok. A může to být místní úřad, může to být kronikář váš místní. Toho já určitě doporučuji z vlastních zkušeností. Ale může to být také muzeum nebo knihovna. Muzeum, knihovna nebo infocentrum jsou přesně ta místa, kde vy můžete hledačku třeba zakončovat tím pokladem. Vám se to může zdát třeba zvláštní, ale většina infocenter nebo muzeí budou ráda za tohle propojení, protože vlastně vy jim tam přivádíte návštěvníky, kteří tam sice tedy jdou za tím pokladem, za tím, že tam končí svůj quest, ale když už jsou v muzeu, tak se velmi často dojdou podívat i na expozici nebo na výstavu. V knihovně mnohé děti třeba vůbec přijdou do knihovny poprvé. Infocentrum jim může zase dodat nějaké další nápady, další inspiraci pro nějaký výlet. A je to vlastně takové jako nenásilné propojení. Nám se to velmi osvědčilo, protože třeba spolupráce s knihovnou v současné době je velmi intenzivní i v tom, že třeba tam můžeme vystavovat nějaké svoje další věci a navázali jsme vlastně velmi úzkou spolupráci, jak s knihovnou, tak vlastně s paní kronikářkou, ale i s tím místním úřadem, protože každý místní úřad je rád, když se na jeho území něco děje, když je jeho území něčím zvláštní a zajímavé. Může vám s tím dokonce i částečně pomoci ten místní úřad, takže rozhodně doporučuji užší spolupráci. Co je určitě fajn, že vy vlastně můžete tu vámi vytvořenou hledačku, ten váš quest, prezentovat nejenom místně, to znamená, můžete nejenom pozvat třeba rodiče vaší školy, ale existuje i web, který tady vidíte, www.questing.cz, a tam se může vaše hledačka ocitnout a na tomhle webu najdete i další inspirace a můžete třeba vy, když někam jedete, tak si můžete na tomto webu najít nějaké questy, které můžete navštívit. Takže je to zase i taková cesta pro lidi, kteří rádi žijí aktivně a rádi se o místu, kam jedou na dovolenou nebo na víkend, dozvědí i něco dalšího. No a co je úplně skvělé na questingu, je, že vlastně velmi nenápadně vtahujete do dalšího dění i jiné osoby, protože můžete požádat o tom, aby se někdo další podílel na přípravě questu, ať už jsou to vaši známí nebo rodiče vašich dětí. A rodiče dětí si určitě rádi projdou trasu, kterou jste jim společně s dětmi připravili. To si opravdu nenechá ujít žádný rodič, když mu dítě přijde domů a vypráví mu, co vlastně dělali a co připravovali a že teda mají takovouhle hledačku, tak věřte tomu, že rodiče určitě si tuhle tu trasu rádi projdou. A moje zkušenost říká, že v okamžiku, kdy si to projdou, tak je to zaujme. A potom si doma ještě s tím vaším žákem, s tím dítětem, které tu trasu připravovalo, tak si o tom povídají. A tohle je už opravdu ten proces, který my chceme. To znamená, vy jste zaujali, vy jste nastartovali proces učení a to učení ještě probíhá dál mimo váš rank, to znamená v domácnostech. To je to, co by si přál každý lektor, každý pedagog. Takže vtažení dalších osob
do dalšího dění a i do toho, že třeba ten quest žije, že se tam chodí, že vám ho někdo kontroluje průběžně, to je prostě báječné. Pokud vás místně zakotvené učení a questing zaujal, tak tady rozhodně doporučuji najít si další zdroje a přečíst si něco. Určitě se v České republice nejvíc questingu věnují Hůškovi. Věnuje se tomu hodně Středisko ekologické výchovy Sever, vůbec místně zakotvenému učení. A také další osoby, které se věnují interpretaci přírodního a kulturního dědictví, protože tyhle dvě věci jsou spolu opravdu velmi úzce propojeny. No a pokud budete mít zájem, mohu vám ještě i já poslat nějaké ukázkové questy, ale vlastně nemusím vám je posílat. Vy je na tom webu questingu najdete, takže doporučuji vlastně i než se do toho pustíte, tak se podívat, jak takové questy vypadají a případně si zkusit nějaký projít, abyste zjistili, co vás samotné baví, co vám přijde vlastně dobré a co už třeba méně. A nezapomínejte, že se jedná pořád o určitou formu místně zakotveného učení, takže pořád se bavíme o výchově a vzdělávání. Takže quest, ano, má být primárně zábavný, ale velmi dobře ho můžeme využít pro osvětu, výchovu a vzdělávání. Místně zakotvené učení stírá hranici mezi výukou a reálným životem. Výuka je najednou částí reálného života, reálný život je najednou součástí výuky. A obec, krajina, místní reálie, případně krásné budovy, krásná architektura jsou při něm zároveň učebnou. Takže bych vám chtěla popřát mnoho štěstí při tvorbě questu a puste se do nich sami, nebo si na to sjednejte nějakého průvodce, který vás provede tvorbou prvního questu, ale určitě si to vyzkoušejte, protože je to opravdu nenásilné a má to velký edukační přesah.